Mňau lidi. Nebudu týrat svou kočičku na nové behind the scenes video, tedy za scénami v parlamentu. Já jsem tady ten týden totiž měla poměrně velkou zkušenost s Voxboxem. Voxbox, co to je, to už jsem vysvětlovala. Jsou potom pojmenovaná i vlastně vysvětlovací videa, jak se můžete podívat tady v tom, tady nahoře. A kočičku. A já jsem tam teď měla 3 rozhovory, protože Voxbox to je vlastně audiovizuální zázemí, které mají všichni europoslanci k dispozici. Je teda tak drahý, že já radši natáčím na tuhle kvalitu, ale většinou ho využívají novináři, organizace a další studia na to, aby natáčeli rozhovory do televize. A jelikož jsem měla 3, tak vám teď ukážu nějaké z nich a řeknu nějaké svoje dojmy a proč si myslím, co si o to myslím. Co se týká Věry Jourové jako eurokomisařky, která už, ono my říkáme, reprezentovala Česko, ale na té evropské úrovni to tak úplně není. Máte vůči ní jako sekce nějaké výhrady, anebo je to žena, která by měla pokračovat? Tak my vlastně nemáme nikterak zásadní výhrady vůči jejím práci minulé, protože víme, že se právě snažila i proaktivně nad rámec toho svého portfolia řešit různé oblasti a to docenujeme. Ale máme poměrně výhrady k tomu portfoliu, co by měla dostat teď, které se do velké míry týká právě dle popisu od Ursuly von der Leyen, vlastně mediální plurality, nezávislosti médií a také různého financování kampaní nebo právě takzvané rule of law, právního státu. It's not about it just interpretation, it's actually manipulating something to well, be but what it's already, it is, right? It's the same as when you Photoshop, I don't know, text next to my picture. There could be my picture, a text to it. I want to, I don't know, I support Erdogan, which I, by the way, don't. Who will know if it's true or not? And deepfake is pretty much the same, just right. More sophisticated. So what we need actually to do is not bans, because then we could pretty much ban everything, because that's the human nature, you know, to do this. What we need to do is educate citizens, and of course apply such technological measures, as Eva talked about, to be able to distinguish it, but also educate citizens so that they can recognize and work with the information that, critically. I think, well, I can't really agree with you saying, you know, that, well, it's happening now, so we can't focus on the long term. No, oh, we no. can, but we actually have to focus on the long term because right. we already overslept because we are still focusing just on the present and never on the future, which is, by right. the way, mostly the problem of most politicians. They're focusing only on their election term and only what they can do in their 4 or 5 years and not on actually the future. So we have to start doing that early and rather than just playing catch. Přesně tak, musíme se začít soustředit na budoucnost a přítomnost a rozhodně ne na minulost. Každopádně tohle byl teda Euronews rozhovor pro právě ohledně deepfakes a ještě jsem v tom týdnu komentovala předtím, než bylo slyšení Věry Jourové na eurokomisařku, tak jsem byla pro Seznam TV tam společně s Titou Chranzovou a co se týče toho třetího, tak to bylo pro Primu, nevím, kdy to zveřejní, nicméně týkalo se to všeho možného ohledně mého života i zbraní a podobně. Jelikož je tady to video behind the scenes právě, tak bych chtěla trošku víc komentovat, jak mi to přišlo, jak jsem se tam cítila a podobně, jaký to vlastně je. Jsou ti novináři úplně stejní, jako je vidíte, nebo mají taky nějakou přetvářku a pak řeknou jo, čau, tohle. Podle mě to je jak kdy, jak kdo, samozřejmě, jakmile jsou na kameru, musí začít být profesionální a objektivní, řekněme, ale vždycky vlastně jsem se setkala doposavať s tím, že za kamerou byli dost milí. Dost milí na všechny, není to o tom, že by stranili jedné straně, tak se s nima víc kamarádí. Je to skutečně, jsou to přátelští lidé a vždycky se snaží i toho člověka uvolnit, aby se necítil nějak pod stresem a podobně. Co se týče Primy a Seznamu, tam to bylo hodně takové, jo, tak jsme Češi, tak se bavíme. Co se týče tady té zkušenosti v Euronews, ta byla taková specifičtější tím, že oni jsou jako už prostě ještě další úroveň, dělají to vlastně pro celou Evropu, takže tam tomu, jak to možná na videu vidět, předcházelo i to, že mě lehce nalíčili, prostě aby člověk se nelesknul a byl sjednocenou pleť měl a to je zajímavý, zvlášť protože celý ten rozhovor de facto
jsem dostala prostor říct tak dvě věty a trval pár minutek. Předtím tam právě komentoval nějaký jiný komentátor ty deepfakes. Mimochodem, kdyby vás zajímaly deepfakes, ráda o tom natočím video. A toho se týká ještě jedna věc, která mě tak zaujala a malinko mě trápí. To je, že pořád uslyšíte ve veřejném prostoru, že by politiku měli vlastně dělat odborníci. A teď to nemyslím jako narážku na žádnou konkrétní politickou stranu, s tím jsem se setkala xkrát a není to právě jako vláda odborníků, ale že ten politik by měl vlastně rozumět tomu resortu, tomu tématu, kterému se chce věnovat, s čímž se naprosto ztotožňuji. Prostě ano, měl by k tomu mít minimálně nějaký vztah, jinak se pak právě stane, že rozhodne naprosto necitlivě v určité skupině, které se třeba ta oblast týká. No ale potom si vás pozvou vlastně takhle do nějakého studia a máte se vyjadřovat buď úplně všemu, co zrovna nějak publikum jako zajímá, trápí nebo se děje, a nebo k něčemu úplně irelevantnímu vaší činnosti. Takhle já jsem třeba šla na vlastně slyšení toho Josepa Borrella, o tom jsem měla taky video, vysokého představitele pro zahraniční bezpečnostní politiku, no nominanta na to, protože já jsem ve výboru, že jo, zahraniční věci, takže to dávalo smysl, ať tam jdu tam. Ale vlastně byla jsem pozvaná na diskuzi ohledně Věry Jourové. A já to chápu, jsem reprezentantka České republiky, takže dává smysl, že se budu vyjadřovat k české komisařce, ale mrzí mě třeba, že nikdo se mnou neřešil i toho Josepa Borrella. No a nebo pak ta Prima vlastně, tam jsme se bavili o životním prostředí, o zbraňové směrnici, která už je mimochodem dávno mimo, o dvojí kvalitě potravin, což už je taky jako dané. A jedna věc je ano, jestli to nějaké témata, která zajímaly české občany, ale tak proč se neptají lidi, kteří sedí v těch výborech, proč se potom pak vlastně musím vyjadřovat ke všemu. A je to spíš takový můj vnitřní rozpor, že chápu, proč se mám vyjadřovat ke všemu, ale zároveň mě mrzí, že pak všichni chtějí, ať se tady soustředím na to jedno téma. A upřímně, podle mě se kvalitně nedá dělat obojí, být expertem vlastně na všechno. Možná se malinko divíte, že jste tady ta videa nebo vůbec informace o tom, že budu mít tyhle rozhovory, nikde na sítích neviděli. Není to o tom, že bych se za ně styděla, naopak třeba ohledně toho deepfake jsem za svůj víkend docela hrdá, ale je to o tom, že si nemyslím, že je důležitý vám ukazovat, hele, jsem v telce, 10 vteřin slávy, Mně přijde mnohem důležitější vám právě třeba pak zpětně natočit tohle video, ukázat vám, jak to vzniká, že tamto zázemí vážně máme a proč se to děje. Protože já tady nejsem nějaká hvězda, to není o mně. Je to o tobě, protože i ty jsi Brusel. Díky moc, že to sledujete. Subscribe a čauko. Pardon. Subscribe a čauko. Podívejte se na předchozí videa a napište mi do komentářů, jaké téma vás zajímá nebo co ode mě chcete slyšet a vidět. Mrkněte i na moje další sítě, jako je Instač, Twitter nebo Facebook, a nezapomeňte odebírat tenhle kanál, aby vám neunikly novinky. Subscribe a mňau!